den, úplně jsem si říkala, že je to úplně ideální na to, vidíte mě vůbec, nejsem moc daleko, že to je úplně ideální na to vyrazit na celý den do stáje a říkala jsem si, že si dám nějaký základ na ksicht a vezmu vás sebou. Takže uděláme si dneska den do stáje. Takže pro ty, kteří nejezdí na koni a nezajímá je to, tak se omlouvám, bude to asi k ničemu dobrý. Ale těším se na to, potřebuji tam udělat spoustu věcí. Potřebuju ostříhat klisnu, potřebuju si uklidit věci, namazat věci, vzít věci na vyprání, dát věci čistý. Takže moc se na to těším. A akorát jsem si teda dala něco na obličej. Vypadá trochu reprezentativní, ale ještě si potřebuju domalovat trošku. No. Jsi dobrý, do té stáje myslím, že v pohodě. Co? Tak. Bum. Ruku nahoru, kdo se taky obočí, maluje vpravo jinak a vlevo jinak. Prosím, že nejsem jediná na světě. Já jsem líčila lidi na svatby, chápeš to? Ale to je něco jiného na někoho a na sebe, no. To je něco jiného zkrátka. Tak nebudu si dávat žádný stíny ani linku. Prdím na to, zítra jdu na doplnění řas. Je to už potřeba. Naštěstí je to mýmu koni jedno a bude se se mnou bavit, i kdybych ty řasy neměla. Jo. To je hrozná výhoda, jako takový kůň. Zjistila jsem, že ten můj kůň je strašně zlobivý. Ale strašně zlobivý. Včera, když jsme byli na výšce, tak jsem procházela kolem různých, tam je spousta stájí, kolem výběhu. A nějaký kůň tam řechtal. Hystericky, asi mu odvedli nějakého jeho parťáka. No a Frey. Musíme mu pomoct. Musíme tomu koni pomoct. Chudák, prostě něco řeší. Nemůžu se moc hnout, máma, dokud to nevyřešíme. A normálně tě vyignoruje, tě úplně totálně tě vyignoruje, protože ona teďka řeší tady koně, co řechtá. Pokřeješ na luku a ona dělá jakože, no já, hele, buď budeme cválat, nebo já asi půjdu zpátky domů, nebo takhle, já asi to nevidím jinak. A ty řekneš, klusej, prostě normálně nejdřív, ne, trošku se zahřejeme. A ona takhle hrábne tou nohou, takhle začne dělat krkem a přejde do kroku. Takže ty ji znova požádáš, aby naklusala, přešla do toho klusu a ona zas to samý. A udělá tě to takhle třikrát, až si stejně nacválá. Jako, ona jako čím je starší, tím já začínám se na ní poprvé v životě bát. Ona byla vždycky jako kdyby těžko jezitelná nebo prostě nebezpečná pro některý jezdce, ale teďka to s ní horší a horší. Že uděláme si copánek, to je vždycky jistota. A uděláme si tenhle ten rybí copánek. Takhle vezmeš dva, rozdělíš to na dva prameny, jo. Takhle. A vezmeš ze zadu pramínek toho jednoho. Já se s tím nebudu moc mazat, samozřejmě čím menší pramínek, tím je to hezčí. A dáš to k tomu druhému. A takhle jedeš, furt máš jakoby takhle ty dva prameny. Vidíš? Ten je dobrý třeba na motorku tenhle ten, nebo právě na koně, když nechceš mít drdol a máš dlouhý vlasy. Protože se nerozplete jen tak, jak to právě je takhle poskládaný z těch malých pramínků. Když si uděláš takový ten klasický copánek, tak já prostě, jak nemám všechny vlasy úplně stejně dlouhý, že jo, tak se mi to, tak je to takový jako fizi. To řekne, roztřepený a není to hezký. Hlavně se to potom cuchá, obzvlášť čím jdeš rychleji, čím se to víc cuchá. A tady se to udrží ten tvar delší dobu. Je to odolnější vůči všem koním, všem rychlostem, když jedeš s větrem o závod. No a takhle to vypadá. Takže dala jsem si na to, takhle to teda vypadá, ještě si dám takhle volej, do těch vlasů jsem nějaká, není to už modlený. Dala jsem si tam takovou tu silku gumičku, protože jsou úplně už ve čtvrtek, jdu po zítří, jdu ke kadeřnici, takže musím opatrně na ty konečky. A potom si tam dám ještě nějaký šáteček,
Můžeme vyrazit. Jo, ještě jsem si ulíst. Že jsem si vzala tenhle ten šátek, si potom dám do vlasu, takhle do toho copánku. Tady jsem. No, tady tu vestičku pěkně a jeden z ty rajtky legínovitýho typu. Ale musím ti něco ukázat. Ne, to já, musím, to já vlastně nemůžu ukázat. Nebo jak to bude? Teď nevím, kdy přijde, jaký video. Ale normálně jsem našla, rozkorovala jsem, jak se oblíct ke koním a do města. Takže tahle ta vesta, myslím, že je ze Zary. Svetr, jezdecký legíny, kabelka a k tomu tyhle ty boty, který mají na sobě třmen, nemůžu říct, odkud jsou, bude to v dalším videu. Ale není to spolupráce, že to asi říct můžu. Ale počkejte si na další video. Ale jako takhle já můžu jít úplně klidně normálně do města, jo? Tak s tím vůbec nemám žádný problém. Toto je moje skřínka. Samozřejmě mám tendenci se brutálně roztahovat. Tak. A v mojí skřínce se nachází tohle, co potřebuji vzít nahoru. Namazání. Abych byla voněvá. Samozřejmě do zásoby nikdy nevíš. Rozumíš? Tohle musím vzít taky. Ručník. Pití, zásoby. Baby ubrousky na ruce. Potřeba. Baby ubrousky normální. Krém na ruce, mazání na pusu, kulich a potom ručníček, trička, to jsou tílka, to jsou trička, to je tričko s dlouhým rukávem, fusky, nádhera, rajtky. Ale ty jsem hledala, vidíš to, jsou teplý fusky. Teplý fusky. Spray do bot musí být po každém ježdění. Čapsy, ramínko, vestu. Tu mám tady, jasně, v pohodě, dobře, tak jsem připravena. Chceš být ve vlogu? Ne. S tebou. Já mám klíček. Máš klíček? Jedna paní mi ho nechala udělat, protože jsem jí poradila, co má dělat s koněm. Tak ona, tak já vám udělám ten klíček za to. Já ho mám. No, tak jo. Takže tu ten. Tak já vždycky, když přijedu ještě jako ne, těsně kolem krmení, což je teďka přesně ten čas mezi, tak jí dávám při ježděním a po ježdění svačinku. Si to s ní udělám jako lepší. Takže dostává jenom hrstičku takhle řezanky, kterou jí zaliju vodou. To je dobrý třeba půl hodiny před tréninkem dát. Jenom tak, jako aby nešla na prázdný žaludek. Samozřejmě má celou dobu seno, že jo, celý den. Nebo měla by mít, tak snad. Ale je to pro toho koně prostě lepší, když ještě něco zbodne. Máte? Jste hodnej. Ahoj, Diko, Niko. Ahoj. Jsi krásná? Já se tady sváču, jen se neboj. Dáme trošičku šuvačínku. Ano. A teď je tady? No, pojďte. No. No, kdybys to neschodila, by bylo úplně úžasný. Pojď, ostříháme kožíšek. Pojď, jde zadu. Pojď,
To jsi sem dala takhle, jo? Takhle jsi to dala. Ti to sundám, nevadí ti to. Nevadí ti to. Mně to vypadá, že bych chtěla nic stříhat nemusela, ale já tě znám. Já tě to stříhám. To je strojek, Miško? Pamatuješ si to? Jo, to je strojek. A ostříháme koži šokoníkom, ano? Ostříháme, aby mi bylo horko. Protože blázný koník. To je hodná, to je hodná holka, to je nádhera, nádhera, víš? No jo. Tak už jsme si odtrénovali a natočili jsme, co jsme potřebovali a teďka půjdeme, jsme šli do haly natáčet, ahoj, natáčet tu lekci. Maty má všechno vybavení, čekám, kdy vytáhne ty deštníky jako ty světla.
Koník je moc hodný, viď? Dneska je celebrita. Ano. Dneska je koník celebrita. No jo. Mám na sobě mikrofon. Doufám, že mi to nespadne. Máš smrkev? Tak, koník vyčištěný, zabalený nožičky v teplíčku. Hezky baští, viď? No jo. Hodná. Promiň, já ti svítím zase, promiň, miláčku. Tak, já si zbalím ještě strojek. Maty mi už odjel s tím, s vozejčkem a jedu domů. Dobré ráno, no takže já nejsem schopná to natočit prostě všechno najednou. To znamená, že dneska budu mít pokračování. Já to mám tak, že když jsem u Frey, tak se snažím být úplně s ní, naprosto soustředěná, takže jsem schopná natáčet jenom nějakou část. Takže včera jsem si ji ostříhala, dneska je krásně, tam teda nádherný počasí, takže půjdeme ven, protože sice by to bylo dneska úplně k tomu ideálnímu jít na jízdárnu a navázat tam, kde jsme včera skončili. Dobře, skákala tam sice jako za všech čtyř na všechny čtyři a na zadní a nevím co, ale rozcvičila se dobře na to, aby byl dneska kvalitní trénink. Nicméně já vím, že jí daleko víc dá, když budeme venku. Teďka tam není podmáčeno. Ahoj, pupí. Ahoj. Ty říkáš sní, řekni mi. Máš to tady na starost? No. Ferdžinka teďka akorát baští a já si tady připravím věci. Budu jí prostě dělat všechny ty věci, co dělám prostě před ježděním, po ježdění. To se vám pokusím ukázat, no, takže nakonec to video nebude z jednoho dne, ale bude to víc klipů poskládaných, ale tak nějak, aby vám to jako dávalo smysl větší trošku, co tak jako děláme, no. Takže teďka dostala sváču a já ji půjdu dát do solárka, 20 minut, než ji vyčistím, tak se budu nahřívat tady v solárku, potom ji namasíruju a nasedlám, půjdeme na výšku, to jí dá, jak říkám, myslím si víc, v zimě třeba nebudeme už tolik chodit, protože nechce, aby to někde podklouzlo, něco se jí stalo, jakože dřív jsem prostě jela. Ať se dělo, to by muselo být jo, všude let, jo. Ale vždycky jsem prostě chodila na výšku, i když byly ty největší mrazy, nebo největší mrazy, když byla prostě zima, tak prostě ty různý terény, aby ten kůň jako znal a zkoušel si je a chodil v tom, tak teďka, nevím, uvidíme. Teď máme halu, takže spíš se asi budu s ní hrát na hale přes zimu, takže jdu teďka využít toho, že je nádherný počasí, vidíš, že mám tričko jako úplně krásně, viď? Ty jsi krásný, děkuji. Sosáče, taky máš krásný, viď? První, co dělám, tak většinou takhle vyčistím ty, hlavně teda zevnitř, ty zateplováky, tohle to jsou takový ty magnetický, ale přijde mi fajn, hlavně dost vydrží, protože jsou vlastně takhle tvarovaný opravdu a fakt tu nohu jako podržené sklouzávají dolů. Takže i když i když se vyválí, tak to neroztrhne, jakože mě vydrželi ty poslední asi 4 roky. A to ona je extrémní jako expert na to, zničit ty věci, jo. Takže to prostě jako vydrubu, aby to nebyly nějaký bordel, to mi, aby večer na to měla, aby to nějak neodřelo nohu. Pojďte paní, nepojďte, hezky opatrně. Tak prosím, opatrně. Pustíme, viď? Máme rádi tepličku na zářička, ano. Já ji vždycky přivazuju jenom z jedné strany na ten řetěz, protože chci mít když tak jistotu, kdyby se něco dělo, takže prostě není úplně na fix, takže když tak můžu zatáhnout jenom za ten jeden konec, je to vidět? Já už chci to čištění nový tady mít, kurde. Thank you.
já jsem se dřív nenechávala čistit na lavičku. Já jsem se bála hrozně, viď? Moc hodná. Moc hodná. No jo. Ty jsi hodná. Nebo. A už to je. A už to je, šikulka. Tak ještě. Tohle můžeme, viď? Jo. Ročník se jí líbí. Ročníkem se může podrbat koník. To musí sám podrbat. Dobře. A teďka největší zkouška naší důvěry. Tady byl brousky. No, padně si to bylo můj den a šup. Hodna. Tak si hodna. Ano. Mňo. Mňo. Ano. Hodna. Tak ty byl lejček, vy? To přežiješ, Náčku. No, to ona nemá ráda. A budeš mít krásný čumáče, vy? Krásný čumáče budeš mít. Ano. Je. To já nechci. Ježišmarja. Dobrý. No, budeš mít čumáček jako dětskou prdelku. Dovedeš si představit. Přestaň se mi smát. A teď to vnímej. O, to je krásná pusinka. Když ji máš tak krásnou, víš? Tak teďka si představ, jak nádhernou ji asi máš, když ji máš namazenou. Ty si představ, jo? Tak. A, jo. Šikovná. Statečná. Hodná. Děkuji za spolupráci. No jo. Víš? Musím dotahovat strašně. Ale všechno to má volný, jako jo. Tohle má volný. Všechno to má úplně volný, ten koník. Ale ona se nafukuje jako balónek. Ano. Hodná hodnička. Tak jsme zpátky. No, hodná se byla. Dělali jsme vejít na louce takový přijížďování trošičku. Žádný úprk, ale i tak mi spadl culík. No. Bobánovi. Takže já teďka. Následující postup je ten, že jsem si dala hnedka uzdečku, aby se mohla drbat. Asi dáme chrániče, víš? A do brudku dáme už teďka? Já myslela až potom. Co myslíš? Tak už teďka jí dáme. Dobře. Tak. Vlasy do klasické cibule. Hej. Tak a pustíme teplíčko na zádička, aby ty svaly začaly regenerovat zase, co nejrychlejš. Tak odpad. Tak. Vždycky jako první sundávám sedlo a uzdečku, aby měla co nejdřív pohodlí, až potom teprve já se sundávám helmu, já si dělám pohodlí. Chrániče, ostříkám nohy. Víš? A uděláme takovou pojezdeckou rutinu naší. Mhm. Víš? Takovou potréninkovku. No jo.
Horšího ty nohy oschly, takže je otřel ještě ručníkem. Teďka normální modrou indulonu je namazu čuňáček. To se jí taky moc líbí. Nejhorší vždycky vymyslet, kterou dekuji. Dáme to zase tu modelu. Zase do brudku bys chtěla, já ti dám kyblíček, jo? Za chvíli. Jak dlouho jsme doma? Tak jo, svačinu už můžu. Ti dáme svačinu, jo? Ne, ale dej něco, tak váleček budeme dělat. No jo. No jo. Jazis. Joj. Moc hezký. To jsem ráda, že jsem tě vyčistila, namazala. Super. Dneska nebudu, musím jet. Tak, koník je napapanej, všechno máme uklizený, vy? Hodná. Tak moc hodná, holčička, tak zítra doufám, ano? Tak jo, tak papa. Jdeme. To bych taky potřeba vyčistit. Všechno musíme ještě vyčistit.